nebudete mít tady věří do piče, vy taky ne. Pojď ho, beru, to je ta skupina, jo? To je tu na 14, to je klasika. Der to, ty prdio, to chce. Zase dělá. Takže pánové, řekněte mi tady. Nevyšte mi tím do piče, vás znovu vyzýváme do zákona, ano? Nevyšte mi tím do piče. Čemu mě vyzýváte, pane? Ano. Nebudete mi tady ohrožovat nějaký. Čemu mě vyzýváte, pane? Nevyslím si do toho. Čemu mě vyzýváte? Aby se mi nemyslím telefonem do obyčeje, nevím, co to je. Jste veřejná osoba, no? Mám právo na to točit si váš zákrok, pane. Tak, pojďte zpátky do stánku, jo? Nemusíte tady dělat pijat, tady sebe.